to 9 kanárů, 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 a nejdou mi do páru, ne a ne a ne. Už jsou tady hodinku, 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 ale vyvést rodinku, ne a ne a ne. Když dám k tomu většímu toho menšího, ten menší mě trucuje, že chce většího. Mám tu 9 kanárů, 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 a nejdou mi do páru, ne a ne a ne.